Před pár týdny byl na Slovensku zavražděn významný československý ústavní soudce a vlivný právník Ernest Valko. Je s podivem, že jeho smrt v Česku zůstala téměř nepovšimnuta. Jak totiž zjistíte z reportáže Patrika Kajzera, klíč k ní podle všeho leží právě tady. Bola samozrejme úplná tma, to bolo o nejakej druhej v noci, alebo kedy už si nepamätám, proste bola úplná tma, len ja som v tej tme videla, sa mi rozsvietil telefón a ja som hneď vedela, že je zle. No a zdvihla som telefón a Olga mi hovorila takým úplne zmeneným. Najprv bolo úplne ticho a potom hovorí, že ľubí, že zastrelili ho. V tom momente, hovorím, som sa tak akože začudoval, to nemôže byť možné. Zavraždili Ernesta Valka, preboha, čo sa tu robí? To sa vracajú 90. roky? Co jste si pomyslel v tu chvíli? Ježiši Kriste. A prvé, čo ma napadlo, že to je proste stále ten balkánsko-ruský bandický duch, ktorý tu je stále prítomný a nikdy neodišiel a znovu sa prejavil. Tady se děly věci, které v Česku nemají obdoby a Ernest Valko byl jeden z mála lidí, který se nebál ty věci pojmenovávat pravými jmény. Ernest Valko, elitní právník, bývalý soudce Federálního československého ústavního soudu, byl zavražděn nájemnými vrahy. A víc, než by se mohlo na první pohled zdát, vedou stopy do Česka. Limbach, malá vesnice plná prominentních lidí, 20 kilometrů od Bratislavy. Je 8. listopadu, krátce před půlnocí. Ernest Valko ve stejný čas jako v jiné dny přijíždí autem do své nové vily. Vyjíždí do garáže a z garáže jde rovnou do obytné části. Něco je ale jinak než obyčejně. Volá své sekretářce a říká jí, že je po celém domě strašně cítit aceton. Otvírá proto dveře do zahrady. Co se dělo dál, jsou už jen spekulace. Od důvěryhodných zdrojů z prostředí slovenské policie a bezpečnostních expertů se odehrálo zhruba toto. Za dveřmi na zahradu jsou dva muži. Vědí, že Valko nosí zbraň. Jeden na něj namíří, jenže Ernest Valko je dobře cvičený. Roky chodí na karate a začne se bránit. Pere se s jedním z útočníků. Když ho zasáhne střela, klečí na zemi. Odpovídá tomu dráha střely. Kulka prolétla jeho srdcem, padá na zem. Ze zahrady je ale vidět ke dveřím. Oba útočníci proto odtáhnou tělo ode dveří, tak, aby na něj nebylo vidět. Pak zmizí. Uvedomila som si, že treba držať Olgu, treba držať Janku, ktorá je v podstate ešte veľmi mladá. Na toto teda nie je nikto pripravený, že príde domov a vidí tam svojho otca, alebo manžela, alebo partnera v krvi ležať. Si myslím, že nešlo ani o vraždu v afekte, že nešlo ani o vraždu z nejakého triviálneho dôvodu, lebo spôsob, ako to bolo celé urobené, ako bolo pripravené, jeho zabitie nasvedčuje, že to robili ľudia, ktorí majú skúsenosti v oblasti zabíjania ľudí. Celé to bolo neskutočne premyslené. Vidno, že oni ho zrejme niekoľko dní alebo možno aj týždňov sledovali, aby zistili jeho zvyky, takže to hovorí o velmi vymakanej, premyslenej vraždě. Proč by chtěl někdo zavraždit bohatého a úspěšného právníka, který se nevěnoval klasickému zločinu, ale obchodnímu právu? Odpověď začneme hledat právě teď, ale musíme se pro ní vrátit o 16 let zpátky. Slovensku vládne Vladimír Mečiar tvrdou diktátorskou rukou. Rukou, která zastrašuje novináře a nechává jim rozbíjet auta, jako v případě Eugena Kordy. Oni nezničili auto, oni sa snažia zničiť mňa. Nebo je přímo mlátí, jako v případě zpravodaje televize Prima Vlada Mišauera. Mečiar vládne rukou, která umožní mafiánům vstoupit do politiky. Vraťme se do období, kdy Slovensku vládne organizovaný zločin. Veřejné popravy v mafiánském stylu jsou téměř na denním pořádku a mladá slovenská demokracie trpí. Do doby, kdy šéf slovenské informační služby Ivan Lexa za pomoci svých agentů zorganizoval podle obžaloby únos syna tehdejšího prezidenta Michala Kováče. Jen proto, že si Mečiar přál, aby prezident odstoupil a únosem ho vydíral.
kdy poslanci za Mečiarovskou HZDS podepisují sliby absolutní poslušnosti. A když jeden z nich nehlasoval, jak Mečiar nařídil, a pak odmítl odstoupit, vybuchl mu před domem granát. Valko z duše nesnáší nesvobodu, nesnáší mečiarovský útlak. V té době Valko pomáhá demokratické opozici se zákony a za pomocí paragrafů u soudů bojuje i proti Mečiarovi. Třeba proti jeho svévolnému zrušení referenda. Podľa môjho názoru je veľmi ťažké dnes hovoriť, že či Slovenská republika je právny a demokratický štát. A nebo úplně zadarmo hájí právě zbytého Vlada Mišauera. Za 20 let, co vlastně od revoluce jsem se pohyboval v novinařině, neviděl někoho tak angažovaného, kdo se snažil, aby se Slovensko vymanilo z toho mečiarismu, kdo bojoval za principy demokracie. To byl člověk, který bojoval a šel jak buldozer proti nespravedlnosti. Tak jsem ho já znal 17 let. Když vládu nad Slovenskem přebírá Vladimír Dzurinda, zdá se, že temné roky jsou pryč. Později se potvrdí, že ale nikdy neodešli a důkaz o tom je právě Valkova vražda. Sám Valko se v té době věnuje své praxi a získává první ze svých velkých případů, takzvané Dudského směnky. Jan Dudský, bývalý slovenský ministr hospodářství z Mečiarovy vlády a pozdější ředitel slovenské plynárenské společnosti, měl údajně použít nevyplněné směnky k nákupu akcí převážně krachujících českých podniků. V roce 1999 ho někdo zavraždil v jeho domě. Rozčulovala ho aj tá záležitosť z SPP a z Dudského zmenkami. Ale ja viem, že on robil v Dudského zmenkách len jeden prípad a to bola jedna zmenka ešte niekedy z roku 99 alebo 2000 za 350 miliónov, ktorú ešte vtedy žiadal preplatiť Roman Zubík a ten prípad sa na Slovensku prehadzoval podľa mňa len kvôli tomu, že tie súdy sú skorumpované. Takže neboli schopní rozhodnúť v dostatočne pružnom čase. A právě tuhle směnku, která posledních 5 let měnila majitele, řešil Ernest Valko, který zastupoval slovenský plynárenský průmysl. Bolo zjavné, že tie zmenky mali nejakým spôsobom ovplyvniť výsledky volieb. To znamená tunelovať štátny rozpočet. Ak sú splatné a sú bianko, tak si tam vypíšeme 20 miliárd a môžeme štát poslať do cross-defaultu ako veriteľia. Podle deníku Pravda se ho prý snažila kontaktovat skupina z České republiky, která požadovala proplacení směnek. Kdo přesně to byl, ale noviny neuvedly. A druhou kauzou a opět s českou stopou, stejně jako v případu Dudského směnek, by mohl být například Typos. To je slovenská státní loterijní společnost, kterou Valko zastupoval. Žalobu na Typos na více než 60 milionů eur na ní podala v roce 2000 česká společnost Sportka. Za údajné porušování jejich práv jakožto majitele ochranných známek na hry Sportka, Mates a Šance a požadovala uhrazení licenčních poplatků. Přitom Sportka po letech soudů prodala dluh kyperské společnosti Lemikon Limited. A za touto firmou nestojí nikdo jiný než podnikatel Radovan Vítek. Jediné, co mohu v tuto chvíli říct, je, že zastupuje společnost Lemikon Limited. A můžete mi prosím říct, kdo je vlastníkem společnosti Lemikon Limited, kdo je nějakým statutárním zástupcem? Bohužel nemůžu. Jsem vázán povinností mlčenlivosti. Můžete prosím vyvrátit nebo potvrdit tu informaci, že by pan Radovan Vítek mohl být nebo měl být jedním z majitelů nebo zástupců firmy Lemikon Limited? To je spekulace médií, nebudu se k tomu vyjádřovat. Ale nevyvracíte to. Říkám, že to spekulace médií, já se k tomu prostě nehodlám vyjádřovat. A teď přijde hodně zajímavá informace. Necelé 2 týdny před smrtí se Valko svěřil své kamarádce, že má informace, které by mohly absolutně zvrátit soud a zajistit výhru pro Typos a potažmo tedy i pro stát. Viem, že vedel nejaké informácie, ktoré nikto iný nevedel a dokonca hovoril, že to môže zvrátiť celý priebeh, čiže tam zrejme bolo veľmi dôležité, aby navyše bol naozaj veľmi šikovný ako právnik, takže to bolo veľmi dôležité, aby on tú kauzu nerobil. Čiže mne to tak najskôr připadá, že asi je to kvůli kauze Typos. Říká žena, která ve svých knihách odhalila tajemné pozadí únosů syna slovenského prezidenta Kováče mladšího. Mohl Valko reálně zvrátit průběh soudu? Zřejmě mohl. A ve světle rozhodnutí Nejvyššího slovenského soudu z 3. prosince působí jeho smrt ještě daleko hrůznějším dojmem.
Soudci totiž rozhodli, že Typos musí zaplatit 14 milionů eur za neoprávněné užívání ochranných známek. Právě Lemikonu. Potvrdí se česká stopa, stojí za vraždou Ernesta Valka někdo, kdo bydlí na východ od slovenských hranic? Těžko říci a zřejmě se to možná nikdy nedovíme. Mnoho věcí totiž naznačuje, že objasnit vraždu elitního advokáta není na pořadu dne. Proč? Pojďme se vrátit do oné osudné noci, do 1 hodiny ráno 9. listopadu. Ernest Valko je už 2 hodiny po smrti. V momente, keď sme prišli na miesto, tak ulica, na ktorej pán Valko býval a na ktorej stála postavená jeho vila, bola kompletne uzatvorená. Bola uzatvorená z jednej strany, takisto z druhej strany. A na jeho dom nebolo, tak povediac, vôbec vidieť. Navyše bola obrovská tma. Kromě ministra vnitra a policejního prezidenta a dalších významných lidí, kteří se na místě vraždy střídají jak sošky na orloji, se do domu Ernesta Valka druhý den vydává také rodinný přítel a bývalý novinář Milan Žitný. Tam je niekoľko momentov, ktoré sú veľmi podozrivé alebo mimoriadne znepokojujúce. Nie je tam ani stopy po tom, že by kriminalisti zobrali otlačky prstov. Musel by tam zostať prášok, ten argentorát, alebo nejaký iný, alebo kyanakrilátové prostriedky. Nie je tam nič. Konzultoval som to so špičkovými kriminalistami. Hovoria, každý jeden prostriedok, ktorý sa používa na snímanie otlačkov prstov, nejakú stopu zanechá. Tu nebolo nič. Na zemi sú nejaké stopy zakreslené, ale keď sme sa na to pozorne dívali, tak sme si všimli, že nie všetky sú zakreslené. Čiže z toho, čo zakreslené bolo, sa nedá odčítať, či ten páchateľ bol 1, 2 alebo ešte viacerí. A navíc vyšetřování Valkovy vraždy dozoruje první policejní viceprezident Ján Valo. Právě on v roce 2006 vedl štvavou kampaň proti Valkovi a právě on stál za jeho nezákonným zatčením ve vykonstruovaném případu údajného vydírání. Valko strávil 4 dny v cele předběžného zadržení. Stíhání tehdy nakonec zastavila prokuratura, protože policisté porušili zákon, kde mohli. A jako stín nad celým případem visí podezření, že policisté prohledávali tehdy jeho kancelář, aby zřejmě našli Dudského Smienky. Ernest bol vôbec sklamaný, že tento pán sa stal po voľbách viceprezidentom policajného zboru a viem, že sa snažil o to, aby vysvetlil kompetentným, že o akého človeka ide a viem, že nepochodil. Ja som mu vravel, no darebáci sa vracajú. My už dnes nemáme takú jasnú deliacu čiaru ako do roku 98, kedy boli tamtí zlí mečiarovci a tuto my dobrí antimečiarovci. Nie, dnes už sú tie skupiny premiešané, žiadne zákopy neexistujú a peniaze sú silné afrodiziakom, takže všetci chcú mať z toho podiel. Vy si osobne myslíte, že sa podaří objasniť jeho vraždu? Ja som veľmi skeptická, podľa mňa sa to nepodarí. Tam je už na začiatku urobených toľko chýb, že v prípadne aj keby niekoho našli podozrivého a obvinili ho z tejto vraždy, tak ten sa bude veľmi úspešne brániť práve chybami, ktoré boli urobené v prvých hodinách.